příznivci airsoftu a všech různých sportů s projektilovými zbraněmi. Nezapomeňte při všech střeleckých aktivitách užívat adekvátních ochranných prostředků, dodržovat základních bezpečnostních disciplín se zbraní a respektovat pravidla vaší hry. Chceme přece, aby naše hobby bylo populární a aby se mohlo nadále provozovat bez legálních problémů. Vítejte v další recenzi pro Bohemia Airsoft. Dnes se podíváme na modernizovaný Ruger Mark 22 od firmy KJ Works. Rugery Mark 22 jsou velmi populární americké malorážkové pistole ráže 22, jak název napovídá. Jsou používány ke sportovním účelům, zábavné střelbě, někdy i k lovecké střelbě. A byť tento náboj je velmi neefektivní a museli byste si kupovat specifickou munici. My se podíváme na několik replik od KJ Works. Ústředním pohledem budeme koukat na tuto nejnovější modernizovanou variantu známé Mark 22. Tak, teď se podíváme designově na sérii Ruger od KJ Works. Nejdříve se podíváme na tu, o které je dnešní recenze, to znamená staktizovaná Mark 22, kterou prostě ukážu jako Mark 2. Jako jediná z této kolekce je to CO2 zbraň, ostatní jsou na Green Gas. Váha samotné pistole je 784 gramů. Má lepší kovový úderník, jak můžete slyšet. Je dlouhá 240 mm a hlaveň má 135 mm, což je na pistoli dost dlouhé. Pažbení je plastové, ale celé tělo je z kovu a zbraň je částečně ražena. Bohužel nejsou na ní hybné věci jako záběr a tak, je to opět koncipované jako výkonnostní zbraň, to znamená veškerý CO2 plyn jde do samotného pohonu střelby. Tak, co se týče interiéru, máte v ní bronzovou hlaveň, bombičku dáváte do trošičku komplikovaného zásobníku, který vyžaduje trošičku cviku, než se s ním naučíte manipulovat. A hop-up je regulován imbusem v této zdířce. Když se podíváme na předchozí generaci této pistoli, je mnohem lehčí o dobrých 200 gramů. Má mnohem tužší spoušť, opět není hybná a nemá ani světlovodné mířidlo vepředu, jako má nová varianta. A je dělaná, jak jsem říkal, na Green Gas. Zásobník je trošičku jednodušší na manipulaci, ale v zásadě je to stejná zbraň, tedy s nižším výkonem, protože COčko je na neblowbackové zbraně silnější. A finální, takzvaná karabinová varianta Rugeru, je na stejné bázi jako tenhle ten druhý model, tedy také na Green Gasu, stejný zásobník používá. A zajímavostí tyhle zbraně je, že dokáže s 0,20 kuličkama střílet ústěvou rychlostí přes 160 metrů za sekundu díky expanzi plynu v dlouhé hlavni. Na této zbraně je i rail, abyste si mohli přidat nějaký kolimátor nebo nějaký jednoduchý puškohled. Taktéž je nehybná, pažba je taková z ergonomického plastu, zesíleného plastu, na první dotek to jde cítit a zbraň je váhou srovnatelná s tou nejnovější generací. To je tím, že zbraň je z kovu. Teď mi vypadl zásobník, protože ten záchyt je právě velmi nespolehlivý. A takhle máme takový přehled o těchto Rugerových zbraních od KJ Works. O KJ Works jsme dříve hovořili, tedy pro zopakování. Fengju Works je tajvanskou firmou, která byla založena v 80. letech 20. století a vyznačuje se výrobou vysoce výkonných a spolehlivých airsoftových ostřelovacích pušek a blowbackových plynovek. Ve svém sortimentu mají desítky různých pistolí, pušek i součástek k odpovídajícím zbraním. KJ je nejvíce známý tím, že jejich plynovky jsou v továrním nastavení jedny z nejspolehlivějších. Tak, teď se podíváme, co je v baleních jednotlivých zbraní. Nejdřív si vezmeme malé a začneme tou starší variantou na Green Gas. Takže, máme tu základní instruktážní manuál, samotnou zbraň, zabalenou v igelitu, žádné sedizovací nářadí a malý vzorek kuliček. To by bylo ke starší variantě zbraně. Nyní se podíváme na modernější variantu. Tak, máme tu očekávaný uživatelský manuál, vzorek munice, zabalenou zbraň opět a tentokrát i seřizovací nářadí na hop-up a na upínání CO2 bombičky v zásobníku.
Teď se jdeme podívat na velkou zbraň. Ve finále se podíváme na obsah balení karabinové varianty. Tak, máme tady uživatelský manuál, vzorek kuliček, samotnou zbraň a pod zbraní máme imbusový klíč na seřízení hopapu. To by bylo ke všem třem balení těchto Rugerů Mark 22. Tak si teďka vyzkoušíme, jak efektivní bude tato zbraň na 10 metrů. Tak se na to pojďme podívat. Tak, na 10 metrů je tato zbraň velmi přesná, ano, podle toho, jak užijete munici. Tohle je použité na 20. Můžete vidět, máme tady centrální zásah, černý, něco v bílém sektoru a další v bílém sektoru, jeden mimo. Největší problém zbraně, když ji držíte nestabilizovanou, je strhávání spouště. I když je mnohem volnější než na předchozích modelech, pořád tam cítíte to, že zbraní hodně hýbáte, protože je tam kladený velký odpor. Ale jinak, velmi výkonné, ústěvka je velmi vysoká a přesnost je tam díky dlouhé hlavně. Tak, teď si vyzkoušíme, jak bude tato sportovní pistole střílet v dynamickém prostředí. Díky světlovodnému mířidlu se s tím míří opravdu pěkně a síla zbraně je slyšet a vidět na první pohled. Já jsem velmi spokojený s tím, jak tahle zbraň performuje. Toto byla naše recenze Mark 2 od KJ Works a toto je náš verdikt. Populární americké malorážky Ruger série 22 mají díky těmto modelům silné zastoupení i v Airsoftu. Byť nejde o simulační zbraně a nijak realisticky se s nimi neoperuje, jejich výkon se díky opuštění od reálného zpracování rovná upgradeovaným elektrickým puškám. Střílet z těchto replik je zábava. Díky svému výkonu jsou vhodné i pro airsoftový boj a my tyto zbraně můžeme doporučit. Všechny modely a hlavně tato CO2 varianta jsou krásně zpracované a prakticky dokáží běžet bez jediné závady, protože není, co by se na nich porouchalo. Za nás doporučujeme.